Ahojte, suchozemci, je čas zase šetřit. A proto tady máme od Karla. Můj slovový kód je stále Jenny33 a stále s ním získáte 33% slevu. Mně přišel balíček a mám prostě radost z toho, co mi přišlo, tak si to spolu jdeme rozbalit. Mám z toho radost, protože tam je něco, co jsem chtěla. A v českých e-shopech to nešlo jinde sehnat. Ale na od Karla se mi poštěstilo to tam najít. Znáte Polly Pocket? Dřív to byly úplně maličké panenky v takových vajíčkách. Za mý generace už to byly větší panenky a byly tím různý auta, lodě a tak. A teď je to obojí. Vrátil se jak ty malinký doskořápek, tak i ty větší panenky. A mají různý kolaby. A ten, co mě zaujal nejvíc, je kolab z Monster High. Mám to tady takhle otevřený, takže si rovnou sem dáme víko. Ale jinak je to naprosto kompletní. Vidíte, tohle vajíčko je velký Monster High logo. A uvnitř máme takhle školní hřiště. Tady jde vidět kousek jejich kavárničky. Tady jsou různý židličky, tady je rampa. A tady v té hlavě je celá škola. Jsou tady takhle skřínky. A pro mě je tohle úplně první Polly Pocket vajíčko, který mám. A už jsem se na to koukala v krámech, ale říkala jsem si, že prostě čekám na to Monster High. A super, tady je i propast. Že když uděláte tohle, tak to propadne sem dolů. Tady máme koš na rakevbal. Ten patří takhle sem. Míček na rakevbal. Tady v tom mám ještě takhle lavici ze židlí. Sedačku. A mám tady takovejhle kolíček, díky kterému se tyhle ty dvě části dají spojit. Tak si to tam rovnou dám. Přeslo, spíš ten gaučík, dáme takhle nahoru. Ale to nejlepší na tom je, že tam jsou maličký Monster High. Máme tam maličkou Frankie, maličkou Claudine a maličkou Draculauru. A mají sobě různě ještě doplňky, mají tady takový ty hrnky na kafe, knihu, foťák, Nintendo, jakoby, a skateboard. A tohle jsou prostě jak malý panenky pro panenky, jsou tak roztomilý. A můžeme si je tam různě dávat, můžeme si je posadit takhle k tomu stolu třeba. Takhle může být Franky v učebně. A takhle už to mám celý sestavený i se všema doplňkama. A tady mám takhle tu propast. A vždycky ta panenka pak takhle spadne přímo do rakve, takže tam patří Draculaura, aby takhle spadla do své komnaty. Ale Franky tam u ní má batůžek, takže tam určitě taky může. Pak jsou tady takhle školní skřínky, u kterých taky můžou stát, protože je tady ten kolíček. Takže roztomilá věc, kterou jsem chtěla a jsem ráda, že jsem ji na od Karla sehnala. Takže tohle mi udělalo fakt radost. Já jsem si přála tohleto monster vajíčko od Polly Pocket a hlavně se mi líbí strašně ty malé postavičky. Ty úplně zbožňuju. Takže to by byla první věc. Sklopíme si to. A jako druhou věc jsem si tam vzala tenhle ten set, kde je Ariel a její sestry. Byl levnej jen díky tomu, že tam Arista má naprasklý obličej, který se spolu budeme muset spravit, ale jinak tam je Ariel a všechny její sestry. A já jsem si vždycky přála mít něco, kde budu mít všechny její sestřičky a takhle se mi to podařilo. Ariel sestry mají všechny jméno od A, je tam Ariel, Arista, Alana, Aquata, Adela a prostě takhle různě se jmenujou.
A my si to teď spolu otevřeme a zkusíme nějak spravit tu rozbitou aristu. Je to takováhle knížka, jakoby, takže z toho pak musíme sundat tu samolepku a tak, aby nám to zůstalo takové v designu knížky. A tady máme rozbitou aristu. Ale na to mi bude stačit chvilka práce a peřiňák. Takže tady vidíte aristu rozbitou. A tady už máme aristu spravenou. Když jsem vyndala všechny ty postavičky, tak jsem zatím měla ještě takhle mušli, kterou si můžu složit. Mám tady takhle k tomu i návod. A vlastně si udělám takový kulisy. A ani to nemusím stříhat, jen se to takhle vyloupe. Takže to sestavíme. Mám to složený a je to takováhle velká mušle, kterou si můžeme dát takhle před to. A vtipný na tom je, že tohle je vlastně oboustranný. Můžeme to otočit a z tohohle sálu, kde Ariel a její sestry pěly písně, máme takhle jejich takový salonek, kde se one upravovaly. Takže si to takhle můžeme mít podle příběhu. A je to takový hezký playset. Na půl plast, na půl papír. A pojďme si vyndat i ostatní Ariely sestry, včetně Arielky. Takže tady máme moji nejmilejší Arielku a mně se i líbí to provedení těch ploutví. Oni nejsou úplně tvrdý, oni jsou tak jakoby ohební. Tady máme Adrinu. Adélu. Akvatu. Ta je mi teď docela podobná, jak mám tu modrou ploutev a takový zas nahnědlý vlasy. Atinu. Atina má takovýhle, takovou zajímavou jakoby korunu, ty hlavou. Já vždycky jako dítě, když jsem se na to koukala, jsem si říkala, co to má na té hlavě za podlaky? A jako poslední si vyndáme Alanu. Takže to je Ariel a jejich 6 sester z původní animovaný malý mořský víly. A všichni mají tak roztomilé gumové úplně ocásky. Jsou úplně malí jak malinký rybičky do akvárka. A tady mají svou knihu s celým hracím setem. Tady máme ještě svoje Monster High vajíčko. A to by byly roztomilý, krásný a super věci, z kterých mám fakt radost, který jsem se koupila na stránce od Karla. A můžete tam nakoupit i vy se slevovým kódem JENNY33. Díky němu dostanete 33% slevu, není zač. Jaké jsou kozenci, dejte mi vědět, která z těchto věcí se vám líbí víc. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Tak se mějte plotuozně, vaše Jenny. My jsme dcery Tritona otce, je vládce a nám pěkná jména dal.